Dosud nepublikované záběry ukazují, že režim přípravu na protesty k prvnímu výročí okupace nepodcenil. Docházelo k speciálnímu výcviku zásahových jednotek bezpečnosti, docházelo k dovozu obušků, vrhačů slzných granátů z Polska, byly připravovány rozsáhlé zásahy, docházelo k varování obyvatelstva, aby nedocházelo k demonstracím, ke srocování. Přesto k masovým protestům došlo. Vedle bezpečnosti zasahovaly lidové milice a armáda. Potlačení demonstrací bylo zvlášť brutální. Tragický rozměr srpnu 69 dává 5 mrtvých. Už 20. srpna byli tady, kousek od Prašné brány, zastřeleni dva muži. Pachatelem byl někdo z projíždějícího vozu lidových milicí. Ani on, ani ostatní vrazi nebyli nikdy potrestáni. Naopak, režim trestal demonstranty. Zjednodušila to narychlo přijatá norma, známá jako Pendrekový zákon. Podepsal ho i symbol Pražského jara číslo 1, Alexandr Dubček. Tisíce a tisíce lidí v ulicích volali, ať je Dubček. A Dubček přitom sebou nechal posunovat jako šachová figurka. Novinář Stanislav Oborský a Jan Kovář z ministerstva vnitra pod pseudonymy sestavili brožuru Neprošli. Podle ní šlo o potlačení kontrarevoluce. Nastavila mustr, podle nějž interpretovala normalizační propaganda události konce 60. let další dvě desetiletí. Srpnem 1969 definitivně skončily naděje na jakoukoliv reformu komunistického systému. Normalizace vyhrála na plné čáře. Na 20 let. Jakub Železný, Česká televize. Tak a teď znovu pohled do Milovic, kde po roce 68 působilo nejvíc sovětských vojáků a kde pořád Lucie Komňacká. Lucie, do Milovic dnes přijeli taky bývalí důstojníci československé armády, kteří museli po okupaci základnu opustit. Jak oni vzpomínali na 21. srpen? Hezký večer. Jak bývalí piloti československé armády, tak například i čeští tankisté, kteří se tady dnes v Milovicích sešli, shodně vzpomínají na tu dobu okupace jako na období obrovského ponížení, kdy se vlastně z proklamovaného sovětského přátelství stalo de facto přepadení. Když Rusové toho 21. srpna v časných ranních hodinách dorazili sem do Milovic, čeští důstojníci museli dát ruce vzhůru a nesměli klást žádný odpor. Takový rozkaz totiž přišel z Prahy od náčelníka generálního štábu. Téměř 100 000 ruských vojáků i s rodinami opustilo Milovice až v roce 1991. Z toho vyplývá, že samozřejmě tady v Milovicích působili i v srpnu 1989, kdy se v Praze sešel 10-tisícový dav demonstrantů, aby demonstroval proti represím, které se děly v roce 68 a 69. Tehdy je přijeli podpořit i polští a maďarští disidenti. Komunisti se na toto datum pečlivě připravovali. Protestům tisícihlavého nespokojeného davu, ale 21. srpna 1989 úplně zabránit nedokázali. Občané, Národní výbor Praternál vás vyzývá, abyste se v zájmu zachování klidu a veřejného pořádku rozešli. Výzvy z amplionu státní bezpečnosti zůstaly bez odezvy. Za to s potleskem vítali lidé v centru Prahy maďarské disidenty. Ti přišli s omluvou za to, že v roce 1968 vtrhli do Československa tanky i z jejich země. Výzva! Mládeži! My maďarská politická demokratická mládež mluví k vám! V roce 1968 přišli polževici z Pančeří. Nyní přicházíme k vám s květinami, abychom odčinili naši vinu. Po těchto slovech skončila většina cizinců ve vazbě. Komunistický režim je o pár dní později ze země vyhostil. Byli podrobeni takzvané perlustraci, prostě legitimaci tehdejšími policisty a nějak vykazování. Přímo ten den na Václavském náměstí bylo zadržených necelých 200 osob. Dav ve městě i přesto neutichal. Státní bezpečnost odpovídala tvrdě. Místo slov přišly na řadu pendreky. S veškerou rozhodností prohlašujeme to, co neradi slyší. Republiku si rozvracet nedáme. Tisíce lidí vydrželi v pražských ulicích až do pozdních večerních hodin. Domů se rozcházeli se stejnou větou, s jakou protest začali. Konec totality byl už 21. srpna 1989 na dosah. Československo se svobody dočkalo už za 3 měsíce a znovu mu pomohly i demonstrace tady na Václavském náměstí. Pavla Sedliská, Česká televize.